A jdu na seminář, na který jsem se zapsal pozdě, ale já se nezdávám, takže tam stejně půjdu, ukážu se a budu doufat, že mě nevyhodí. Nejenže mě nevyhodili, já odchodil všech těch 8 týdnů a ještě jsem s nima zašel do hospody. Byl jsem takový impostor. Štěstí hold přeje odvážným.